Lítání je styl života a myslím, každý, kdo se zamiluje do letectví a do letadel, tak ho to nikdy neopustí a pokaždý je to nádherný a to naplnění vlastně klukovských snů a dává to obrovskou svobodu. Já jsem podnikal a vlastně hledal jsem nějaký zdroj relaxu a spousta kamarádů chodila na golf a já jsem za tátou chodil na letiště, tak vlastně mě to chytlo a nějakým způsobem jsem se stal taky pilotem. To je ten nový motor, jo, to je to. Nápad vzniknul někdy kolem roku 2014, kdy jsem v té době pracoval a podnikal v Rusku a přes 15 let jsem dělal jednu a tu samou práci. Zajímavý na něm bylo, že jsem ji dělal v 5 zemích, to znamená, nebyla to jenom Česká republika, ale bylo to Slovensko, Německo, Rakousko, Rusko. A v Rusku jsem pochopil, že už nechci pokračovat ve vydávání médií, že chci něco vyrábět. Tak jsem vlastně viděl příležitost nahradit klasický konvenční vrtulníky a to mě přivedlo k bezpilotním letadlům. Myšlenka bezpilotních letounů je možná stará jako sama aviatika. Tou první a jedinou myšlenkou bylo, že chce člověk pokořit ten vzduch. Už to zvládl na pevnině, už to zvládl na moři, tak pojďme to zvládnout i v tom vzduchu. Když to vztáhneme na ty země koreny české či současnou Českou republiku, v podstatě jako první bezpilotní prostředek, který byl aktivně používán v rakouské armádě, tak to byly v roce 1849 nepilotované balony, jejímž úkolem bylo bombardovat Benátky. První logický krok bylo, že jsem začal hledat leteckého konstruktéra. Pamatuji si, jak jsem volal na vysokou školu pánům profesorům s nějakou základní ideou. Tam nikdo v podstatě neměl čas a chuť tyhle nápady řešit. Bylo to jako spousta měsíců hledání toho pravýho člověka. A na letišti v Hradci Králové, kde mám kamaráda, mi doporučil vlastně jednoho pilota, konstruktéra, ať se s ním potkám a vlastně s tím jsem dodnes. Tenhle telefonát nepochybně změnil jakoby pracovní život určitě mě i jakoby Vaška. Pan Semrkovský zavolal, tenkrát jsem ještě vůbec netušil, kdo to je, proč volá. Měl jsem spoustu telefonátů tohoto typu, že mi někdo zavolal, něco chtěl, zpravidla nevěděl, co chce. Potom, když došlo na peníze, tak vlastně ty lidi většinou se odmlčeli. Bylo, že jsme si říkali, no to je prostě magor, že on chce prostě něco, co jakoby úplně nejde, co dnešní doba ještě neumí. Bylo to něco jiného pro mě a bylo to něco jiného obecně i v tom pojetí, jakoby, co se týče České republiky, i víceméně jakoby světovým, protože nic takového neexistovalo, nikdo to nedělal. Prostě metro z 500-200 kilometrů to mělo dolet a vydrželo to 15 hodin ve vzduchu, to prostě není možný ani dnes, jo, při těch rozměrech, který on jakoby chtěl. Ty lana vedou tady, tudy. No. Jo, tady ty. Jo, to je u té ukázkový letadlo, aby na to šlo všechno namontovat. No. Já už si to nepamatuju, co jsem jim řekl, jenom jako představu Radkovi, co bych chtěl dělat. Když si poprvé volal, tak si chtěl vyrábět něco v 1000 kusových sériích, co bude malý, doletí to přes půl zeměkoule, bude to stát pár korun a bude to všechno umět. To zadání bylo v podstatě z toho mýho života v Rusku nahradit vrtulníky a lítat nad trubkama, ropovodama, plynovodama. V civilní oblasti takové letadlo vlastně neexistovalo a protože jsou tam vysoký minusový, plusový teploty, vítr na trati 1000 kilometrů, pilot může potkat vlastně jakýkoliv počasí, tak aby to letadlo bylo schopné se vrátit a tu misi úspěšně splnit. O 1000 kusích to si teda přiznám už nepamatuju, ale faktem je, že původní plán byl vyrábět velmi levný prostředek, protože by mě nikdy nenapadlo, že budeme vyrábět vlastně vojenský letadlo, který bude stát jednotky milionů euro. Já si pamatuju naprosto jasně, že si věděl, co chceš a byla to taková výzva. A já mám rád jakoby výzvy.
3/4 roku poté, kdy řekl, hele, budeme stavět dřevěný prototyp, protože už jsem se na něčem domluvil, už jsem se domluvil na nějakých rozměrech, parametrech. První prototyp se vyráběl u Radka v garáži u Plzně. Já bych tomu neříkal garáž, to byla prosím dílna. To byla, to je pořád to byla dílna. sofistikovaná dílna s litou betonovou podlahou, prosím pěkně zrekonstruovaná před 10 lety. Ne, byl to úplně stejný hampejs, jako začínal Bill Gates nebo podobný šílenci jako my. Jedny velké dveře a 20 metrů čtverečních. Důležitý je, že na začátku ty první roky jsme opravdu byli od rána do noci v práci. Václav ten Jo, já jsem tam i přespával, no. hodně přespával. V pátek jsme to třeba rozbili a potřebovali jsme to v pondělí zase dostat do vzduchu, tak jsme prostě celý víkend byli v práci. Takže dneska je to opravdu projektově řízená firma s 60 zaměstnanci, ale na začátku v těch prvních 5 lidech to bylo čistě jako i nadšení. Parta bláznů s jasným cílem. Když vlastně porovnám a vzpomenu si, jak vypadal první prototyp, tak byl stejně velký. Základní tvary byly víceméně z 90% stejný, ale jako na první pohled, kdybychom letadla dneska postavili vedle sebe a byly stejně nabarvený, tak si myslím, že by laik jakoby nevěděl přesně, která varianta je ta produkční. Určitě na první vzlet se nedá zapomenout. Bylo to 31. července 2015, takže jsme ho přivezli na letiště Chořovice a vlastně jsme s ním poprvé a opakovaně odstartovali a úspěšně přistáli. Upřímně pro mě to byl jako emoční zážitek, jako když se mi narodila tenkrát jako první dcera. Vemte si, že vlastně jako jsme na tom pracovali téměř rok. Po roce jsme něco dostali do vzduchu, nerozbili jsme to, několikrát jsme to zopakovali a potom vlastně bylo na mě rozhodnutí, jestli do toho biznesu jdeme nebo ne. V ten moment vlastně do toho příběhu firmy vstupuje ještě druhý akcionář, investor Gabriel Fulop, který pomohl tu firmu na začátku financovat a vlastně jsme si řekli, jdeme do toho a musíme s tou dělat skutečnou firmu, nejenom jako fanklub. Engine on. Tak, tlak a teď budeme startovat ten motor. Takže 3, 2, 1, start. Speed is alive. V1. Založili jsme firmu, pronajmuli jsme si ty prostory na konci roku 2015. Pamatuju si, jak jsem podepsal nájemní smlouvu, koupil nábytek, koberce do kanceláře a vlastně o Vánocích tady seděl sám v hale přes 1000 metrů čtverečních a říkal si, co tady budu vlastně dělat. Čau fešáci. Měli jsme hotový prototyp, který fungoval, který lítal. Dohodli jsme se s Láďou, že začneme jakoby sériovou produkci. Druhý prototyp byl vyrobený z kompozitních materiálů, to znamená z finálních materiálů jako dnešní letoun. Ty žebra, tak to jsme laminovali ještě u něj v dílně, pamatuju si to jako dneska. To šlo jakoby hodně amatérsky, ale na to první kompozitový letadlo to v podstatě stačilo. A bylo zapotřebí s ním začít lítat a zjistit vlastně, jak to funguje v tom laminátovém provedení.
Vlastně na začátku, pokud si vzpomenu, tak jsme řešili jsme podvozky, protože podvozky jsme různě lámali nebo se nám ohýbaly, tak jsme je neustále předělávali. Potom jsme se trápili s pohonnou jednotkou, s motorem. Není moc těžký, ku podivu. Není blbý nápad. Tohle je náš první motor, který jsme měli v prvním prototypu, ať už opravdu prvním z balzy, tak i v prvních letounech. První pohonná jednotka, s kterou jsme začali, tak měla nedostatečný výkon a díky tomu neustále víceméně pracovala na 100% výkonu a žádný zařízení na světě nevydrží trvale fungovat na 100%. Řada z těch motorů vydržela jednotky desítek hodin a to je pro letectví strašně málo. V nějakém zoufalství jsme vlastně se rozhodli, že se pokusíme najít konstruktéra motoru, který by nám pomohl vytvořit si vlastní motor. Takže jsme vyzkoušeli, myslím si, 3 týmy lidí, kteří navrhovali a konstruovali motory. Možná 1 rok nám trvalo fyzicky zkonstruovat první motor a potom další 2 roky létat, testovat. Vrátíme ho zpátky, kam patří. Ten vývoj toho prostředku těch 10 letech byl mimo jiné v tom, že jsme nahradili všechny součástky a komponenty třetích stran v jeden náš systém, vlastně vyvinutý, vlastně vyrobený a pouze s 3 součástkami od třetích stran. Co si budeme povídat? Drak tohoto typu na tom není nic, co by nemohl vyrobit někdo jiný, ale veškeré ty složitý věci, chytré věci, které nikdo jiný třeba neumí, tak ty se skrývají jakoby uvnitř toho letadla. Jeden z důležitých milníků byl výběr autopilota. Měli jsme na seznamu 3 potenciální dodavatele. První byl Španěl, druhý byl naplánovaný do Kanady. Terrain. Nicméně tam v tu dobu byla obrovská zima, protože byl ve Winnipegu a bylo tam přes -40. Tak nakonec jsem tu cestu díky zimě zrušil a radši jsem se dohodnul s evropským výrobcem. 500 feet. Jestli jednotku autopilota koupíte si k tomu základní nějaký balík toho softwaru, ale ten autopilot s tím letadlem létat neumí. Každé to letadlo je úplně jiné. Takže ty měsíce, kdy jsme učili naše letadlo lítat s tímhletím autopilotem, bylo víceméně o tom, že jsme neustále něco ničili, poničovali, odírali a neustále to opravovali a zkoušeli to znovu, až jsme víceméně dali dohromady takový unikátní soubor čísel a víceméně to je to know-how toho, proč to letadlo umí lítat. První část nám trvala poměrně, to bylo asi 3 měsíce, to byla fáze start a let. Rotate. A přistání nám trvalo 5 let. Touchdown. Paralelně vedle vývoje jsme začali hledat nový zákazníky, to znamená, udělali jsme si databázi v Excelu všech ministrů obrany, všech ministrů vnitra, všech ředitelů úřadu pro civilní letectví, šéfů zpravodajských služeb a vlastně jsme jim Českou poštou prostě poslali dopis. Děláme takovéhle fantastický bezpilotní letadlo, který dokáže vyřešit řadu vašich problémů. První obchod jsme podepsali na konci roku 2016 s Irákem a byl zajímavý také v tom, že zákazník měl zaplatit první platbu a zatelefonoval mi, že má připravený peníze, tak jsem říkal super, pošlete je
na náš bankovní účet a on říkal, ne, my ty peníze máme tady připravený v hotovosti v igelitce, tak si pro ně přijeď a vyzvedni si je. No a v té době to bylo více než $500 000, takže samozřejmě další několik měsíců jsme řešili, jak skutečně ty peníze z igelitky poslat bankovním převodem do České republiky. Než jsme do Iráku dodali prvních 5 letounů, tak jsme podepsali nový kontrakt s Malajsií a vlastně prvním zákazníkem, který skutečně začal létat na Primuco, byla Malajsie. Jo. Nějaký to. Tohle je přepravní box, v kterým převážíme vlastně letadlo konečnému zákazníkovi. To znamená, je rozložený, je přesně v rozměru do karga dopravní letadla a v řádu jednotek hodin až jednotek dnů to letadlo je u zákazníka na druhém konci světa. Obchod začal příletem malajské delegace na ruzinské letiště někdy v listopadu nebo prosinci, kdy vylezli v žabkách z letiště a pochopili jsme, že první, co s nimi musíme udělat, jim koupit v oblečení, jinak nám zmrznou a žádný obchod nikdy neuzavřem. No, ale tak to bylo, ale. Tak to bylo. A po nákupu v oblečení jsme jeli do Karlových Varů, kde jsme lítali v noci a vlastně malajský zákazník, což byla armáda, se ověřovala rozlišení kamery v noci. Měla v ruce koště a běhala po letišti a vlastně simulovala jako nějakou ruční zbraň a byla spokojená, takže koupili asi 7 letadel na začátku. Víceméně od samého začátku to bylo koncipované na nějaký, řekněme, vizuální monitorování situace na zemi, ve vzduchu, na moři, to je celkem jakoby jedno. A až postupem času jsme zjistili, že to zákazníkům nestačí, že to je vlastně základ, který dokáže každý jako druhý letadlo taky. A až potom jsme začali oslovovat výrobce různých senzorů a až potom najednou nám to otevřelo oči, co vlastně všechno to letadlo dokáže dělat. Tohle letadlo se využívá na 4 zásadní oblasti, a to je ochrana hranice pobřeží, monitoring ropovodů, plynovodů, kalibraci letištních radiomajáků a pro zpravodajské účely. Ochrana hranice pobřeží je obrovský téma dneska, protože máme tady nelegální migraci. Ten letoun dokáže za 15 hodin ve vzduchu uhlídat stovky tisíc kilometrů čtverečních. Měli jsme historicky projekty, kdy jsme lítali ve Skandinávii, hledali jsme hnízda mořských orlů. Oni na základě toho dělali nějakou analýzu, jak se ty ptáci rozmnožují. Měli jsme zakázky na počítání velbloudů někde v Kazachstánu, hledání lachtanů a takovýchhle jako velmi jako sympatický a příjemný projekty. Jedna z nejvyužívanější dneska pro Primuco je dodávka našeho letadla ze senzory pro zpravodajské účely. Nejzajímavější výsledky byly z Malajsie. Letadlo odhalilo piráta, detekovalo jeho pozici, zlítal bojový vrtulník a vlastně naše letadlo létalo nad celým tím provozem a natočilo vlastně celý ten zásah. Výhodou je, že celý ten náš letoun je otevřená architektura, to znamená implementovat do něj jakýkoliv nový technologie, nápady našich zákazníků. Je to obousměrná komunikace, spolupráce a pomáhá hledat nové schopnosti. Je to stejný jako traktor umí jenom jezdit, ale když za traktor navěsíte všechny ty stroje, tak najednou zjistíte, že to umí orat, umí to sít, umí to dělat balíky. Obecně ten letoun má integrováno přes 40 senzorů od dodavatelů z celého světa
a velmi často jsou to ty nejlepší výrobci těch daných technologií na celém světě. A u řady z nich jsme poprvé vlastně ty senzory dostali do vzduchu a dali jim nové schopnosti. Letadlo dneska umí hrozně moc věcí. Umí létat ve výšce více než 3000 metrů, umí létat rychlostí 150 km v hodině, umí být více než 15 hodin ve vzduchu a tím pádem uletět až 2000 km. Dokáže létat v různých klimatických podmínkách. Za 10 let firma vyrobila 200 letadel, část jich rozbila při testování a drtivá většina slouží dneska zákazníkům a létají po celém světě. Lítáme v 15 zemích na světě a zákazníky nesdělujeme, protože vlastně si to nepřejí. Jedna z důležitých vlastností, kromě toho, že ten bezpilotní prostředek skvěle funguje, tak je ten moment překvapení. Takže nepřítel neví, že nějakým způsobem může být tímhle prostředkem sledován. Firma podepsala první kontrakty, ale prodávat ve větším množství bude strašně těžký bez vlastně nějakého stabilního velkého brandu, protože každý znal Airbus, Boeing, Lockheed Martin, ale Primoco nikdo neznal. A když jsme měli skvělé letadlo, měli jsme co nabídnout, tak vlastně velmi často ty naši zákazníci, což jsou státy, nevěřili, že to skutečně vyrábíme. A v ten moment se nám ozval Petr Koblic a musím zpětně říct po dneska 7 letech, protože se bavíme o vstupu na burzu v roce 2018, že to byl jako naprosto jeden ze zásadních momentů, proč je dneska Primoco úspěšný. Já si myslím, že Primoco je krásná ukázka, kdy jim to přineslo známost, důvěru jejich partnerů, protože firma, která je na burze, je samozřejmě transparentní, obecně důvěryhodnější a třeba pro lidi, kteří pocházejí z anglosaského světa, tak pro ně je to prostě docela kvantový skok jako v tom, jak ta firma je vnímaná. A tamhle je jeden z nejslavnějších výrobků, který dalo lidstvu raketopláni nebo americký space program, je suchý zip a duct tape. Jasně. Samozřejmě spousta kamarádů nebo přátel, když se dozvěděla, že dáváme firmu na pražskou burzu, tak volala, jestli si může koupit ty akcie. A já jsem vlastně všem říkal, ať si nic nekupujou, že jejich přátelství je důležitější, když to nedopadne dobře, a řada z nich mě poslechla a dneska proklíná, že to neudělali, a řada z nich mě neposlechla a jsou rádi, že prostě zhodnotili nějakým způsobem svý prostředky. Letiště jsme koupili v roce 2019 po vstupu na pražskou burzu. Měli jsme peníze a mohli jsme si koupit svobodu. Nemuseli jsme se dělit vlastně s letištěm, s ostatním provozem. Jsme museli vždycky dedikovat nějaké časy, kdy budeme létat my a kdy ostatní. Tady jsme svobodní, máme prostor pro učení nových pilotů, na testování nových technologií. 50 feet. Jo, a letadlo máš tady. Já si akorát ohlídám, aby nám hezky přistálo. Letadlo máme na zemi, nevíme, kde máme brzdy, musíme doufat, že nám to zabrzdí. Jo, a aeroplán máme tady, brzdí nám brzdí. Kdokoliv si naše letadlo koupí, vždycky součást toho balíčku je řídící pozemní stanice, z které se to celé ovládá, a samozřejmě i výcvik personálu. Je to nedílná součást toho obchodu. Tady vlevo dole máš commanded altitude a commanded speed. Takže vlastně on teď dosáhnul výšku, proto už nestoupá, letí na půl plynu a máš tu informaci tady. Co se týče výcviku, tak my prošli rukama piloti zákazníků ze spousty zemí. Byla to Izrael, byl to Azerbajdžán, Gruzie, Irák, Malajsie, Burkina Faso, slovenský piloti, český piloti samozřejmě, a v posledních letech cvičíme posádky z Ukrajiny. Když by vlastně teďko se zastavil motor,
tak víš třeba, jak to poznáš, aniž bys to slyšel? Pilot se neučí jenom létat, ale pilot se učí řešit kritické situace. Musíte pořád lítat, pořád hledáte chyby, až uděláte 100 letů a 100krát to funguje, tak si můžete říct, prostě jste v cíli. Po 7 letech jsem si řekl, že máme letadlo tam, kde jsme ho chtěli a zahájili vojenskou certifikaci. První provozní povolení, který jsme potřebovali získat, bylo od Evropské agentury pro bezpečnost civilního letectví. Během 1 roku jsme museli vytvořit dokumentaci, která vlastně představovala řádově 1600 stránek textu a splnit evropské nařízení. Předložili jsme je Úřadu pro civilní letectví a 1,5 roku jsme se navzájem hádali, přesvědčovali úřad, že jsme všechny požadavky splnili. A pro představu v České republice po několika letech jsou 2 takové subjekty, které toto oprávnění získaly. Od tohohle okamžiku do toho, že se to koupí nějaká armáda někde na druhé straně zeměkoule, je jako neuvěřitelně dlouhá cesta té administrativy a těch cvičných letů a toho přesvědčování, že to je prostě produkt, který je bezpečný. Prosím tě, ty křídla, to tam drží nějaký, jo, to je tohle. Přesně tak, tenhle nosník. Hlavní a vedlejší. Tak ten nosník vypadá takhle. Jo. Na tom se to pověsí. My, když jsme dělali vojenské zkoušky, teďka pevnostní, tak jsme ten nosník museli zpevnit ještě. Aha. Přitom tohle to vlastně jako neuvěřitelně pevný, ale ty násobky, které jsme tam museli prokázat, tak se to ještě zesilovalo. My jsme dneska 3. rokem v certifikaci, každý den létáme a cíl je být první bezpilotní letoun na světě s vojenskou certifikací v středně těžkým bezpilotním letectví. Já mám 2 takové cíle. Jeden cíl je krátkodobý a to je postavit tady na letišti novou fabriku. To znamená postavit moderní závod na výrobu 200-300 letadel ročně. A ten dlouhodobý je být lídr na trhu, to znamená číslo 1 v oblasti bezpilotního letectví. Pořád to vyvíjíme, pořád je to v nějaké fázi vývoje, pořád to, že i byť to vypadá stejně to letadýlko, tak dneska je to už úplně něco jiného než na tom začátku. To je v podstatě práce snů. Opravdu. Jo, prostě práce snů, tohleto. Baví mě na tom to, že nikdo jiný nic takového neudělal, nevyrobil, že je to prostě moje dítě a nevzdám se ho asi jen tak, úplně to nejde, že od dětí taky nedáte ruce pryč a někdy dělám ze stárnou a odejdou, pořád jsou to děti. Půjdeme na přistání? Ne. Ještě nějaký dotaz? Ještě tam byl ten poslední. Ještě mám. OK. A vy sám s tím letadlem umíte lítat, nebo ne? Já s naším bezpilotním letadlem neumím lítat. Já potřebuju pilotovaný letadlo, sedět v něm a nechávám to zkušenějším pilotům naše bezpilotní letadlo.